Je tu pan Odvárka? Je. Je, tak je to dobrý. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je můj milý kolega Ondřej Havelka. Ondřej Havelka je pozoruhodná postava českého divadla, showbiznesu a hlavně swingu tedy a synkopického orchestru, ale taková všestranná postava, což tě velmi ctí, protože ty děláš všechno z těch oborů, divadlo, dokument, zpíváš. Je to trošku nespravedlivý, spousta lidí by si z toho ráda vzala aspoň jednu věc, nemají nic. Protože jsou lidi jako Havelka. No tak měli by být dobrodružnější povahy, jako jsem já, že jo, prostě. A ty nepůsobíš přitom jako dobrodružná povaha, ty právě působíš jako taková spořádaná, soustředěná, koncentrovaná figura na to svoje téma, což je éra swingu. A to, já si dokonce myslím, že ty tu dobu znáš jaksi i historicky do mrtě, ne? Tak já nevím, jestli do mrtě, ale tak snažím se samozřejmě jí poznávat. No tak dneska už jí znáš, ne? Tak to se nedá říct, tak ne. Já nežil jsem tam, že jo, takže to je všechno zprostředkováno, ale samozřejmě mě zajímají ty souvislosti, takže ta hudba, my ji prostě neděláme jenom tak jako vytrženou z té doby, my prostě se snažíme, aby jsme vnímali všechno to, co s ní souviselo. Teď jste viděli desku, to jsem koukal, ta se jmenovala velmi současně. No to já jsem ti přinesl. Krize, ne krize, no, nebo jak, to se tady dělá, že jo, většinou, tak já jsem ti přinesl. Ano, děkuju moc krát. Krize sem, krize tam, krize. No a to je hezký, že vlastně to umíte zapojit do té moderní doby, ale na druhou stranu, ty si k tomu vlastně se vybavil vším, co v té době se dělalo nebo bylo potřeba. My tady máme takovou ukázku, na který myslím, že je to dobře vidět. To se můžeme podívat, že to není jenom muzika, že jo? Jo. To je, myslím, to kompletně vyzvat. No, tak se podívej. Máme tady takovou starší ukázku, ale myslím si výstižnou a půvabnou, hlavně z hlediska toho, co všecko ty vlastně si zvládnu. Poslyšte, vyšla mi to trošku svižněji. Teď mohl přijít krásný gag. Počkej, ještě to tam nech, ještě. To mám nejradši. Já vím. Počkej, tohle kolega Klepl. Ne, no. Bob Klepl má pořád ten obraz u sebe doma. Akorát má proděravělý ten náprsek. Ne, ale tam je vidět krásně. Tak jednak je to ten tvůj step, že jo? To je nějaký speciální americký step, který tady moc nejel, že jo? To se nedá říct. Ne, někde jsem to čet, že to je něco jiný trošku, nebo že jsou v tom různý druhy, já se v tom tak nevyznám, já byl na stepu jednou. Jo. No. A už si nepokračoval? No, já jsem se jednou přihlásil a tom se mě zdálo tak těžký, že jsem tam byl na první hodině a tam jsem si to rozmyslel. No, ty děláš... Já jsem taky byl na první hodině u Franka Tovena a to už je asi 50 let možná, nebo něco méně, ale tehdy já jsem ho prosil, aby mě dal nějaký jako hodin, základy toho stepu. A on řekl, jo, tak přijďte, já nevím, v úterý ve 4 do toho našeho studia. A já jsem tam přišel a už z dálky jsem slyšel strašný rachot. Ale jako příšerný rachot. A když jsem tam vstoupil, tak tam bylo asi 4, takový malý třídě, asi 40 dívek, který prostě každá v jiném rytmu bušili do podlahy a samozřejmě já jsem se tam postavil do poslední řady, strašně mě pokopali, tak jsem potom ho přemluvil, aby mě dával individuálky, takže já jsem skutečně jaksi základy bral od Franka Tovena, ale to je to možná, co si četl, protože já jsem pochopil, že on má takový ten anglický styl. Anglický styl, ano. A to mě nebavilo, já jsem to trošku cítil jinak, já jsem to cítil jako v tom šaflovém rytmu, tak jsem se to vlastně musel učit sám, protože tehdy, když jsem začínal, tak tady nikdo to nedělal, no. A že jsi to cítil v šaflovém rytmu, jo? Jo. Já jsem to takhle nerozlišoval tenkrát. Mně stačilo mlátit, dělat kravál botama, ale
Zjistil jsem, že to je... Já myslel totiž, když se na to člověk dívá, jak to vypadá, že jo. A pak jsem to zkusil, hele, a já dřel nohama a jednou za 10 minut se ozval takový plesknutí, takže jsem si říkal, že to tomu neodpovídá. No ale ty i to vystylování v tom oblečení a tak dále, v tom seš vždycky důsledný a celý orchestr, celý ty roky, což je krásný na druhou stranu. Že se to vlastně nepohne. No ale ono se v tom taky musí umět chodit a to ty... To jsi taky nacvičil trošku, nebo jsi měl jako vrozený? Těžko. Ne, já si myslím, že když člověk kouká na ty staré filmy, když prostě obdivuje vlastně ty legendární entertainery, tak to prostě od nich nasaje. No, ale kdy jsi na to začal koukat? Tak vlastně už od dětství běžely třeba filmy s Oldřichem Novým nebo Hugem Házem, že jo? No, takže... tak to já viděl taky, nenapadlo mě, že bych... Tak ty jsi asi jezdil na koni, že jo? Já jezdil na koni, no, já to byl Vinnetou spíš jako vliv na mě. Ale to jsem měl taky rád, teda. Jo? To, no. No ne, ale a na druhou stranu, a přineslo se ti to i do soukromí nějak? Ten Vinnetou? Ne, ne myslím, Vinnetou ne, tobě, ne. Ale ten Oldřich Nový třeba, Oldřich nebo ta éra toho swingu. Jako myslím si, no tak třeba doma máš moderní nábytek, nebo spíš starší, jako? No, tak půl na půl asi. Jo. No, ale fakt je, že se docela jako rád obklopuju těmi starými věcmi, protože z toho dýchá nějak něco v tom je, zkrátka. Není to takový anonymní, takový jako bez... No tak, ale když je to moderní, to není anonymní, no ale moderna je jiná, že jo? Tak moderna byla už ve 20. letech. Já bych, ty myslíš tu první, ano. No, jasně, protože my jsme třeba jednou udělali takovou frapantní chybu, že jsme s kapelou se chtěli vyfotit v nějakým stylovým prostředí a přemluvili jsme správce ve vile Tugendhat v Brně. Ano. A skutečně jsme se tam vyfotili a ty fotky jsme mohli vyhodit, protože to je tak nadčasový prostor, že to vypadalo, že to je současnost vlastně. Takže, jo. Takže ono je to relativní s tou modernou. No. No a na druhou stranu, ty kromě toho ale děláš suverénně režii opery, že jo? A tam si zase dělal ale ultramoderní opery třeba. Nagano, že jo, to byla velmi moderní opera, dokonce některý se hroutili, jestli tak moderní téma se může zpracovávat operně, že jo? Tak to byla vlastně velká výzva a vlastně strašný riziko a ode mě to byla jako nehorázná drzost, teda protože já jsem skutečně debutoval jako operní režisér v Národním divadle ještě takovou kontroverzní jaksi operou, která se jmenovala Nagano, Hokej v opeře. No, ale to je krásný. Ale celý divadlo si myslel, že to bude nějaká... No ne, blbost, ale taková provokace, šílenost. No. A nakonec jsem je přesvědčil, že se to dá udělat seriózně a vlastně to nakonec bylo velice úspěšné a vtipné představení. Dostalo to tuším Radoka, teda, jestli teda se můžu chlubit. Ano. A to dostali autoři, No a myslíš si, že publikum se mění, nebo co mladý? No já teda musím říct, že v poslední době vlastně docela začínají chodit výrazněji mladí lidi, protože teď je taková doba, kdy skutečně swing zažívá velký comeback a třeba všude po světě a ve velkých metropolích a vlastně i u nás ve velkých městech jsou zakládány takový taneční kluby swingový, takzvaný Lindy Hopaři, že jo? Lindy Hop je ten znáš, že jo? No trošku, no. Něco jako shuffle asi. Jo. Takže ty Lindy Hopaři vlastně dělají ty kluby a začínají pochopovat, že ten swing má strašnou energii a strašnou vitalitu. To znamená, taky? Ano. Jako dobově to, co se tančilo? Ano, přesně. Opravdu? Lindy Hop je vlastně ten základní swingový tanec. Jo, takže oni tančejí Lindy Hop a vy k tomu hrajete? No to je úžasný. Je. No a čili doba ti jde naproti, dá se říct. No, už asi 40 let. No, další věci, ale tahle ta deska, někde jsem četl, že to je trošku elektroswing taky. Je. Je, jo. Čím se liší elektroswing od swingu? No tak, taková jednodušší formulace by mohla třeba být, že je to vlastně swingová muzika, která je pouze lehce modifikována a podpořena moderními tanečními rytmy a vlastně hlavní princip je repetování jednoduchých melodických modelů, takže vlastně je to taková analogie vážnohudebního minimalismu. Díky za to jednoduchý, jo.
To jsem rád, že jsi mi to tak stručně a jednoduše. Jo, tak... Protože ještě, že jsi bral ohled na to, že já nejsem v tom tak honěnej. Jinak, kdyby jsi chtěl jako odbornější, jak jsi, tak je to taková obyčejná tucka, která vlastně je vybavena takovými zvuky, které jsou jako použity z těch nahrávek dobových 30. let. No, ale tady jsme viděli, tak tady je to v klipu, ale já vím, že to děláš i na vystoupení, tak jednak se naučil ten step, že jo? No tak, to je relativní taky, no. Jak relativní? Trošku no, stepuju, no. No tak no. Zastepuješ tam. Hm? Máš číslo v tom. Tak. Ano. Pak tady ty friky s tím deštníkem jsem viděl, to je taky na cvičení. Pak i to s tou buřinkou, že jo? No co ještě? No ne, tak je vidět, že máš celou sadu takovou. Co z toho bylo nejtěžší? Co z toho bylo nejtěžší? Mm. No to stepování rozhodně. No a do toho jsi ještě normální herec, jo? No už ne. Ne? Už se proč tomu ne? Moc nevěnuju. Ne. Tak není čas a myslím si, že... A ty jsi byl v Ypsilonce a hrál si normálně ve filmu, v televizi. Hmm. Tam jste dělali pro děti, takový ten pořad se pamatuju. Jo, to bylo... To Ahoj, nebo jak se to jmenovalo? Kabaret. Ahoj. A ty už jsi byl velký, že? Já byl velký, ale mý děti na to koukali, já prostě šel tak ahoj, nebo tak čau, nebo... Jo, čau a zase příště. Čau a zase příště, Tak. Tady, no, tak mě se spokoje furt rozdílal, čau a zase příště, a já jsem říkal, Havelka tam řádí s dětmi. No ne, takže jako ono těch oborů, kterýma ty jsi prošel, to je nepočítaně v podstatě. A teďko už teda jenom režie. A swing. A swing. Kapela, no. No a teďko po Lišce Bystroušce, co máš v plánu, prosím tě? No, když jsi se stal kmenovým režisérem Národního divadla. No ne, tak modernu. Samozřejmě nějaké nabídky a nechceš udělat něco z té první republiky teda? Ale jo, teď se něco chystá. No a co teda chystáš? Napsaný scénář. No, máme napsaný scénář na motivy života Jiřího Traxlera. To byl takový ten swingář, ano, to byl ten který pán. Vlastně ty jsi byl jednou... ještě osobně, no, no, ano, já jsem měl to štěstí, že jsem se s ním osobně znal a vlastně snad mohu říct i kamarádil. Hmm. A vlastně se mě podařilo i natočit o něm dokument takže ano. No. A to by měl být takový příběh o něm? To je příběh, který je jaksi, ano, tak inspirován jeho životem. Fabuli jsme si trošku, nebo sižet jsme si trošku přemysleli, ale v zásadě je tam 80% epizod, které jsou autentický z jeho života. Jo. No a kdo to bude hrát? No já ne, to byl mladý chlap samozřejmě. V době toho zenitu své slávy... No to se dá přeskočit za 5 minut a zbytek můžeš provzpomínat ty na jevišti, rozumíš? No a to ty ani nechceš, ty to chceš hlavně režírovat a dát tomu ten tvar. Hmm. Ty ještě umíš hrát, na co všechno umíš hrát? No tak vlastně na nic, ale když jsem hrával na kytaru, tak ty prsty trošku ještě si něco pamatujou. No ale ten futral nevypadá na kytaru. Ne, to máš pravdu, no, já jsem si říkal, a teď to je samozřejmě na tobě, no. Jestli chceš zahrát humoresku nebo bachovskou partitu. Toho Bacha, s tím bych počkal ještě. Jo, takhle, aha. Ale ty chceš zahrát humoresku? No, jestli chceš, tak jo. Jo? No. No tak dej humoresku, tak schválně. Jo, máš takový malý housličky. To je ukulele, víš? Malý housličky pro mě, víš? Před léty v parku krásný hošík s míčem sobě hrál. Kdo v jeho oči pohleděl, hoch to či anděl, nevěděl. Jak by mu jaro něžné růže vtisklo na líčko. Zadeček pěkně kulatý měl jako jablíčko. Kdo rozkošný byl ten hoch, to povědět bych vám mohl. Ten hošánek zlatý, zmlijá, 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 pěkně baculátý, zmlijá, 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 nadýchané tváře, zmlijá, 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 modré očičky v tvaři džulíčky, zuby jako perličky. Pupíček jak z másla, s nadšením chválili tečičky a
každá se z nich třásla, když mohli zlíbat i nožičky, co chválili ještě víc. To se skorem stydím říct. Zkrátka ten hoch zlatý zvrděl, zvrděl, zvrděl. Ondřeje Velká!